Chtěl pozdravit dámy a pánové ještě dalšího videa. Dneska se podíváme na ukázku z Call of Duty Black Ops 6. Ano, je to tak. Podíváme se na teda otevřenou betu. Dáme si tak dva zápasy a to mi už asi stačit, jen tak na ukázku. Protože předpokládám, že mi to asi tak nepůjde. Nicméně dáme si takhle face off. Už by měla být asi taková ta běžná hra, že prostě hrajete na týmech, že jo? Proti sobě. Dva týmy. No, ukážeme si tady prostě ty dvě ty, dáme si tu galu, zkusíme, až si vyhraje. A pak si ukážeme ještě den pit a to by mohlo stačit pro dnešek, si myslím. Každopádně, kdo by si to chtěl vyzkoušet, tak může, no respektive má šanci do pondělí, tudíž do 9. září a no tak. Ale jako víceméně, už jsem si trošku odehrál za dva zápasy, je to víceméně jako běžný Call of Duty prostě, no jako nic tam není asi tak nějak, co bychom neznali. Já teda musím říct, že jakoby moc nový Call of Duty zase tak nehraju. Jo, jako celkem jsem si oblíbil to druhou světovou válku, co 2017, teda jo, 2017. No a pak vlastně ta Vanguard, co jsem taky teďka hrál hodně dost často, jako hlavně po síti. Když samozřejmě příběh jsem si taky zahrál, ale tak to víte, to je jako bída, že jo, celkem. A jako bavilo mi ta hra, zahrát si prostě proti takhle ostatním hráčům, no. Ale tady to je víceméně nějaký podobný. Jo, jako kdo by asi očekával nějaký převrat, že jo, to asi jako by nikdo moc. Tak dáme si tady třeba jistý Recon, tak a jdem na to. Každopádně já tady budu hodně prostě běhat, poskakovat, to je prostě můj takový způsob hraní. Jo, a nejsem moc ten druh hráče, co by, no, teď dostal právě pěkně přes prdel. Jsme oba dva skočili, udělali sklus. A že nejsem ten druh hráče, co by se někde schovával a takhle, jo, já prostě musím běhat. A i když to třeba nepřináší nutně ovoce, tak prostě dělám to stejně furt, protože mě to baví být furt v pohybu. Jo, já si takhle na dálku třeba, když to se takhle zadaří, tak prostě zkusím, že jo, ale já jsem nadal špatně, tak. A tak z boku to byla trapárna, ale nevypnul jsem ho. Tak ty vole, no, pan odstřelováč, dobrý. Jsem byl oslepen. No dobře, dobře, zezadu, no, nevadí, nevadí. Ono to půjde. Tak jako prostě, jak říkám, no, je běžný Call of Duty po internetu, on prostě zkrátka a jednoduše nebude na tom nic výjimečného, jenom zas trošku pozměněný vzhledy a takhle. Jinak musím říct, že to běží pěkně. Jen teda, než jsem se dostal do první bitvy, to teda bylo peklo, protože furt se to, buď mi to psalo, že mám jako špatný připojení, taky jsem musel řešit to, že jsem neměl na Steamu napsaný svoje číslo telefonní, což mi teda pěkně nasralo, protože jsem jako ty věci nechci úplně zveřejňovat, že jo. No, takže jsem to tam ještě musel zadat, abych mohl to vůbec hrát, což teda nechápu proč. Jako by mi nestačil prostě e-mail. Musíte ještě po mě číslo, no, což mi právě pěkně naštvalo, jak říkám. No ale jako musím říct, to běží pěkně, jo, běží mi to víceméně na 140 snímků, mám to všechno naplno. Žádný jako propady ani pády, jako zatím nic takového nepřichází, nepřišlo ani. Jo, občas to třeba na těch 120 jako spadne, jo, ale tak co pak to je, že jo. Ale většinou těch 140-150 to běží tak jako nějak víceméně ustáleně, no. Takže tohle má jako fakt doladěný. No jo, tohle byl zbytečný skok. Tam prostě byl zezadu, ještě tam ty dva proti mě, no, přede mnou jako. A myslím si, že dobrý, kolik jak jsme na tom. No, jen to vlastně neukazuje, kolik máme zabitých. A tak. Já jsem chvilku nevěděl, tyjo, že ten protivník, no, že takhle jako otočen zády. Ale byl to on, každopádně. Ten nevím, na co se soustředil. Jestli tady vůbec byl, jestli třeba někomu neodepisoval na Messengeru. Každopádně tak líp pro mě, že jo. Ty vole, dobrý zkus. A dobře si ho chtěl podat zezadu, ale zachránil jsem ti prdel, kamaráde. Měl bys mi být vděčný. Což určitě nebude, ještě to úplně uprdel, protože se to ani nezaznamenal možná. Každopádně nevím, jestli tady jsou ještě jakoby i jináčí mapy než ty dvě. Protože jsem tím zkoušel jenom tadyhle ten jediný režim.
Ale tím jsem tam teda viděl ty dvě mapy, no, tak uvidíme, jestli tam jsou i, když by se zkusili třeba jinačí režim, tak tam asi proto budou, že jo. Přímo proto nějaký jinačí mapky, i když nedělal bych se, kdyby tam jenom dvě, protože to prostě ukázka, že jo. Tak zase nechtěli taky úplně toho moc ukazovat. Tak kulko, zezadu, počkej, já jsem si teďka všiml na mapě, že byl zezadu a teď mi dostal z boku, no. Skvělý. No tady vůbec je, tady se vlastně neukazují, ale se ukazují jenom body. Objekt skóre, aha. A nemůžu nikomu pomoct, tak já ho zkusím se tam k tomu dostat, jestli to stihnu. Tak pojď kámo, aha, tak teď nás odjebal dobře s nožem zezadu. Tak nic, ale snaha byla, ne? Snaha se cení. Je celkem pěkný, že ono vám to na chvilku ukazuje i jakoby jejich polohu. Sice jakoby rozmazeně, ale prostě vidíte to, že jo, kde přibližně je. Samozřejmě na mapce to taky ukazuje. To je prostě běžná věc. Ovšem já jsem to teď nedokázal využít. A prohráli jsme. První zápas teda nedopadl úplně lépe, no. Takže dopadně si tady se budou taky ty běžný ty, no, že ukáže, kdo byl jakoby nejlepší. A pak samozřejmě, kolik jste získali nějakých těch zkušeností a takhle, že jo, a nějaký to vylepšení na zbraně a prostě takový ty fakt říkám běžný věci, které prostě v těch nových Call of Duty známe. A myslím, že asi nejenom v nových, že už to tam asi je dlouho. Jak říkám, já jsem většinou jako ty nový Call of Duty nehrál, protože jsem zastával názoru, že do toho Black Ops 2 to byly takový, jakoby, řekněme, ještě dal by se říct nejlepší Call of Duty, pak už jsem to moc neto, no. Nemusel, takže tak. Ale myslím si, že to takhle je už asi hodně dlouho, no. Tady ta podstata, no, takhle udělané. Tak, jak říkám, dáme si tady ještě jednu bitvičku, tady koukám, dostaneme trojku asi, dostaneme, no. Ty vole, skoro čtyřku, skvělý, no. Tady nějaký ty vylepšení tady, no, to můžeme přeskočit. Vrátíme se zpět a dáme teda ten pit, teďka zkusíme, jestli to vyjde, abychom si teda ukázali aspoň ty dvě mapky. A pak to tady ukončím, no, protože teď už to má 7 minut, takže to bude akorát, ale pit, výborně, skvělý. Tak paráda, no, tady zase můžeme vidět, že to hrajou, že to hrajou. Jako už celkem to, no, jako už tady jsou celkem namáklí, no, že už tady, jako tady máte třeba 30 a takhle. Tak ono už to je, ono to myslím, že běží od pátku, no, takže to už se dá celkem. Jak vidíme, tak jako no, se to celkem rychle nazbírá ty úrovně, no, samozřejmě musíte být taky jako vy dobří, jo, to je jasný, ale není to tak těžký, no, jako si, já jsem očekával, že tady budu stát fakt velkou bídu, ale asi na tom nejsem zase tak špatně, jako jsem trošku vycvičený z těch, no, jak říkám, těch Vanguardů, potažmo z World War II, tak asi to není tak úplně špatný se mnou, no, ale čekal jsem, že tady budu stát strašnou bídu, nicméně mohl bych teďka zkusit něco jiného, dáme si třeba, zkusíme komendou. Kurva, teď jsem si tady všiml, že tady mám kurva sršně, to není vůbec dobrý. Doufám, že mě nepojebe. Teda čekně tady pojebou hráči. A kurva, to je zbraň, která střílí po třech tyhle nábojnicích, to je pěkně na hovno, to nemám rád. Čekaj, jsem tam vlastně Bčkem se to dá nastavovat. A to je notlivý, a teď to je burst fire, Teď tam byl jaký mimo, ne? Ale teda si jim dobře. Ale proč střílel do vzduchu, to nechápu. To nechápu, ale počkej, to změním, jak se to tady mění, layout, jo. Zkusíme tady to třeba, Enforcer. To můžete takhle ještě zaběhu, jo, přeměňuje, to je pěkný. Čekal jsem, že se to musím, že se mi to přemění, až umřu zase. Se znovu zrodím. Ale ne. Tak, tady jsme každopádně v nějakých dolech, no. To je ten pit. A dobře. Pěkně, jsem to teďka dosázel. Jo, počkej, tady ta postava má, že si můžeš dát tu rychlost, že jo? Že běháš rychlejc. Adrenalin prostě. To jsem se zrovna nedávno dal v tom, ve Vanguardech, na jednu postavu. Uj. Já tam dobře byl schován, no. Pan odstřelovač nejspíš, nestihnul jsem si všimnout. A granátek, tak dobrý. Jo, leží tam furt zmrdeček, vole. Já měl tam schovanou jako bednu, vole, aby se tady těžko trefovalo, ale tam je nějaká bedna, vole, je jako kurva, ty vole, fuj, tak teď jsem trošku se vorosil, neříkám nic.
No, ono se rosím skoro celý den, tyhle jsou určitě ty vedra, že jo, a krásný letní noci. 20 stupňový, ty vole. Tak se vlastně orosím vždycky. A nejenom u těch vypjatých chvílí zrovna. Takže to je pěkný, tady ten úzik není vůbec špatný, ty vole. Ty královna, teď jsem tady zabil dobře, po sobě. Vyškolil, že teď vyškolil on mě krásně v leže. A to bylo trapný, to bylo trapný, to nebylo vyškolení, to bylo trapný. To bylo ubohý. Kurva, tak tohle ne. Jo, mi zabil ten stejný zezadu, no, tak tohle bylo ubohý zase z mé strany, že jsem si nespomněl, že to je ta strana. Tak já to v té rychlosti vůbec nestíhám, vole, zaznamenávat, že to jsem v té stejné straně. O, dobře skočil Max Payne, ty vole. Pěkně, pěkně, ale nevyšlo mu to. Stejně jako několikrát mě. Jo, počkej, já mám dvě zbraně hlavní. No ty pindoura, tak to je dobrý, to jsem vůbec nevěděl. Jsem byl trošku zmaten a utrpěl jsem brokovnicí. Jo, počkej, vy máte tři hlavní zbraně. To mi teda říkají brzo. No tak to je... Tak to je teda zvláštní. To je teda hodně zvláštní, ale tak... Proč ne? Aspoň si to můžete vyměňovat, musíte furt chodit do té hlavní nabídky. Tak si můžeme dát tu třetí, co to je teda, no. Taký AKčko, ježiš, to jsem teďka střel po svým. No ten bizon, myslím, že se to jmenuje. Ne, nevím, teď, no, nevím, úplně mi to nepřemýšlí, ale myslím, že něco podobného byl jako bizon. Myslím, taky to AKčko, který má ten zásobník podél hlavně. Hlavička v leže, pěkný. Trapáček ze zadu. Ale boreček ze předu dvakrát. Dobře, dobře. Daří se, daří. Ale teď ten mi tady očekával asi. Cápek v leže. Tak, co tady máme vůbec? Teď nemohl se asi dát nějak vypřeměňovat, koukám mezi tím adrenalinem a takhle. Ale úplně nevím jak. Kurva, tak teď tohle bylo vypjatý, no. A tak tři po sobě jsem si dal, no. Mohl tam čtvrtý, jo, teď jsem běžel do granátu, skvělý. nevadí, není to tak špatný asi. Teď jsem ozářen, skvělý, no lépe řečeno osvětlen, o teda co to melu, o, no víte co, oslepen, tak, jak to vypadá, no, jsem první, to vypadalo, není to moc čas na to čumět, ale vypadalo to, že jo, a dobře, dostal, tak ale tam ne, z boku zkusím, ne, to bylo blbý, moc jsem se zaseknul, měl jsem jí dál. No jasně, ten je furt schovaný za tou bedínkou, ty vole, šulínek. Být schovaný, co jiného umíš? Tak už ještě jednou, jak se podívat, C9. To byl jsem asi první, to je neuvěřitelný. Ale nějak dlouho, jestli to udržím. Bylo by to samozřejmě skvělé, protože to by byla konečně taky jedna ukázka, která by stála za to. No jak když jsem ukazoval třeba skill, že jo, Special Force. Prostě ty kaldutka, ty se hrajou fakt dobře. Je to takový rychlý, prostě svížný, dobře se to střílí, ovládá, všechno prostě běží tak, jak má, no. Pak dokonce i takový lemplové jako já dokážou nikoho trefit. Tak, dobrý. Ty teďka nebyl za tou bednou, to se divím. Aha, tak to jsem myslel, že ten napravo byl můj, ale bohužel byl nepřítel. A teď jsem běhl do granátu. A zase jsme prohráli, ty vole. No to snad ne. To jsem neviděl. Nevadí, ale tak hele, já jsem spokojený se svým výkonem, já si myslím, že jsem se činil dost. Ale je to dobře, je to nejlíp zahrál. Ok, rozdál, pěkně no. Dvě hlavičky to byly, ne? Jo, počkej, aha, on tady ještě pomrdal mě a ještě další. Tak to jako jo, to bylo dobré no. Ne, tak to jsem viděl jenom podle bodů, ale... Ne, tak jsem asi byl, ale ty už nejsem, no, zkrátka. No jo, no, nevadí. 31 zabití, 17 smrtí, to není tak špatný, ne? No, takže takhle. Tak počkat, ještě možná si říkám, že bych mohl ještě vyzkoušet teda ten jeden režim, no, ať vám to ukážu. I když, no, hovno, ty jsem to celkem slušně dojel. Za půlkou pětky, pěkný. No, ještě no. Pěkný, jo, můžu bych mohl zkusit teda to, no. Jdeme s tou pryč, ano.
Najdeme zápas, tak počkej, co tady to znamená? Tyhle ty tady, ale přesně nevím přesně jakoby, jo jasně, takže to tak zkusíme to, no to je jedno. Nějaký koršpit. No dobře, kormošpit, no ale koršpit by bylo lepší, by to tak pojmenovali. Že uvidíme, co to tady půjde, je tady prostě, vlastně to stejný akorát. Hele, tady, no vidíte, tak tady je vykonce i víc těch map. Teda víc, dvě, nejspíš teda taky jenom. No, dáme ten Babylon, to je jedno. Vyzkoušíme. Ještě dejte tu jednu a pak na to prdím. Nevím, jestli jsem to neměl už ukončit, no, protože už to má 15 minutek, ale tak uvidíme, no. Myslím si, že to nehraju tak špatně, aby to bylo utrpení a to se dívat, takže tak. Ale jako pokud vás baví kaluty, tak jako můžu asi doporučit, no, je to prostě taková... Jako běžný hraní prostě, no. Není to nic výjimečného. Nebo aspoň mně to nepřijde, že by tam bylo něco jako neobvyklýho, na co bychom nebyli zvyklí u Call of Duty, no. Ale jo, proč ne, proč se to nevyzkoušet a pak třeba koupit, až to vyjde, nebo počkat nějakou slevu, protože on to celkem předražený a jak víme, tak Call of Duty neoplývají zrovna moc jako dlouhým příběhem, že většinou kom těch 4-5 hodin a po poslední zkušenosti, kdo hrál to Modern Warfare 3, tak chápu, že bude obezřetnější, no, protože to bylo... Že co to je, co to je? To je Domination, jo? Počkej, jo jasně, takže ono obsazování těch míst, chápu, rozumím. A teď ta mapa mi něco připomíná, tyhle, není to náhodou? Ne, to asi není. No, teď dobrý, musím se zase soustředit, každopádně to obsazování, no, tak to jo. Obsazování to mě jaký baví, to je jaký celkem dobrý. Tak, obsazeno. Jo, zase jdu, Teď nevím, jestli se to ukazoval, nebo pěje ukazoval, já jsem vůbec nečuměl. Nestíhám, ty vole. Ten to tady dobře rozdává. Ty vole, vypni ho tou zbraní, malou. Se tady obíháme jak ocáskové. To nevyšlo. Kurva! Ne. Trošku jsem zazmatkoval, protože nejsem vybral tu zbraň správnou, no. Tady, proč tady nejsou zrovna, vole, tři hlavní zbraně? To by bylo skvělý. Jsem oslepen, nic nevidím, asi jsem očividně i zabit, no, nevadí. A jak to vůbec vypadá? Počkej, jo, vedeme? Ne, my jsme modří, takže nevedeme. Jak jinak, my tady ani neuděláme ani nový hru, ty vole. Ty v té ukázce. A tak to bylo trapný, teď se soustředil na jinýho. To není tak dobrý zapití. Když tam toho jsem předtím zvládnu, no. Teda potom, tak ne, předtím potom. Byl přesnější. No a dobře se tam schovává, ty vole, já jsem... Já nejsem levý, ale ty vole, kolik toho vydržel, když jsem mu střílel do hlavy. Jakože hodně. Tak, dobrý. To byla teď tebe dobře jako střežený, ale teď jsem to zvládl nezvládli. A střílná. Co? On se tam jako objevil, nebo tam byl celou dobu? Jo, on tam byl celou dobu. Tak to jsem dobrý troubelý, no, že jsem se nevšimnul. Mě takhle pěkně vojebal ze zadu. On tam byl znovu. Ale teda v jiném rohu, ne, počkej, já jsem nebyl. No to je jedno, já jsem se prostě... Nestíhám dívat. Ach jo. Já nevím, Jarmil, já jsem fakt Jarmílek. Tady pomůžem obsadit, když tam dojdu, no oni to už obsadějí, nevadí. Ne, já zase zapomínám, že kolečkem je označování a ne házení granátu. To je pod Ečkem, mezi zvláštní. Čím to bývá pod tím kolečkem nebo Gčkem, že jo? No a teď si mohl zezadu, teď už nešel, že teď tam nebo schovaný, jako teď se tam prostě prošel. Tak aspoň nějaká změna, to zabití. Zase jsem dal ten granát jinak. Přebít, rychle přebíjej. A, tam někdo proběhnul. Můj chlapec se o něj postaral, dobrý. Teda ne můj chlapec, víte jak, jakože... Víte jak to myslím, tak. Jdeme se z dola. S kapucí, ten je dobrý, ty vole.
Co? Oni tady mají i RPGčka. Hm, dobrý no. Ale nesím u mě ty RPGčka, musím u mě pro jistotu toho záložkou no. Záložní zbraničkou. Tak, přebíjej rychle, dobrý. A určitě už ho vypnul. A tak trapáček ze zadu, nevadí. Tak na to se nikdo neptá, hlavně je. Nebo zabil! Hm. Tak, jak to vypadá? Jo, teď už jsem si ho všiml na té mapě, jo. Teď už jsem se ponaučil. Teďka jsem tady trošku vysolil. Obsaďme to, chlapci, obsaďme to Bčko, kurně. Ne, zase ten s kapucou, že oni tady jsou, u nich tady je víc, no, z těch kapucou tady není jenom jeden. Jak to vůbec vypadá? Furt prohráváme, viď? To je škoda. Že tam už máme... No, ne, no, nic. Chtěl jsem říct, že jako si udržujeme, ale neudržujeme moc. A střílná, dobrý, zneškodněná. Co tím... To byly... Nábojnice. A nevím, pojďte kluci, jdem to obsadit. Ježiš. Tak to jsem byl teďka trapáček trošku, nevadí. Pane, nezaznamenal rychle, no. Pápa, no, střelováč. A to jsem nesimul, já nevadí, ale hlavně, že oni to simul, jenomže... To bylo stejně k hovnu. To je tady, tady zmatek, který jsem střelil po svých, tyhle furt. Ach jo, ale tam je furt ten odstřelovač nikde, vole. Hm, skvělý. Z boku. Pan odstřelovač z boku. Nicméně ty vole, teď to se kem doháníme. Jsme měli celkem, se nám dařilo mít obsazení skoro všechny tři. Kurva, zasraný kapucář, vole, nožičkem, si mě pondal. No jo, no, tak prostě. Uo! Ještě, že vždycky ty ostřelovači krásně zářej, vole, že je vidíte vždycky. Že se jedná o pálení ostřelovače. A, šestá úroveň, skvělý. Víte, jako jde to rychle, že jo? Když jsem začínal to video, tak jsem měl snad dobře skoro trojku. To je to tak hrozný, no. Že já jsem se k němu přebít, jenomže když jsem tak... jsem byl zrovna ve chvíli, kdy jsem úplně nechtěl přebíjet, protože z každé strany mohlo za každou chvíli někdo přijít a taky přišel. To teď je doháňuje jako pěkně, ty vole. A to byl náš, dobrý no. Tady ten je dobře najtej, tady ten Xinír, vole. Vždycky s tou záložkou, ty nás tady rozpráší. A pan ostřelovač. A zase kapucář, ale zase tam. Tak, teď jsem taky sejmu záložkou. Ne, nesejmu, to mi ho nikdo vyžeral. Nevadí. Kurňa. No, jak jsem říkal, že doháníme, tak se to zase trošku prodlužuje, neříkám nic. Ojojoj, Take it alpha. Tak, zalehneme a uvidíme. Zanu to obsadit. Zase kapucář, to je, ten se toho nebojí, ty vole, furt s nožíkama. Jeden buď s nožíkama a druhý s pistolkou, ty jo, jenom. Sedím, že takhle kapucáři pokoušejí štěstí. Se záložkou nebo s nožem. Tak, dobrý. A tamhle už zase byl. A dobře, vleže, já je zezadu. Proč mám... Joha, to je asi ten... Jsem se zavolal... UAV. Jak se to jmenuje? UV, prostě ne. Ale proč mám ty dvě zbraně, to já nechci. No a dá se to. Ty vole, ale... To zase bude přebíjení. No, nebo to zase tak hrozný. Teď nevím, co to přes... Co to bylo, jestli jsem jako, že jsem udělal třeba víc, zase víc v řadě, tak jsem dostal, jasně to chápu. To rádio to chápu. To je za těch 6 nebo kolik, nevím, to je jedno, ale to, že jsem dostal ty dvě záložky, to jsem teďka přesně nepobral, za co to bylo, nestíhám to úplně vnímat, ale není to asi tak špatný, no, ale
zlatě prostě takhle, takhle s tou M-kou a nemoc ničím prostě rychlopálným, že jo. Oslepen, skvělý. Ale ještě funguju. Ku podivu. Hola, tady jsem ještě nebyl. Tady koukám střílná a zneškodněná. Kámoším. No spíš spoluhráčem jenom, že jo. Tak. Jsem to C-čko, ale tady bude určitě... No jo, granáty, až tam byla nějaká mina. Hralo se to čekat... Uo! Hralo se to čekat, že... Že teďka umřu. Nechtěl jsem, že se dal to dalo čekat, že to C-čko asi nezvládnu, že to bude asi jako dobře opevněný. A jak je bylo, no. Tak jenom, že... Zase ten kapucář, ty vole. To je prostě blázínek. To je trošku sebevrach, no. Že furt se nám to jakoby... Nedaří je furt předehnat, no. Chodem, rychle přebíjej, přebíjej. Počkej, mina, Tak nic. Já jsem si přebít možná dřív, no, to jo. Aho, no, tak... Stane se. Ještě se mi to stane tolikrát, když jsem střílel po svým. To se mi taky určitě stane tolikrát. Horem, obsaďme to, obsaďme to. To oni to asi zvládnou, no. Tyhle zase, on tady furt běhá. Určitě, že jde Klein, Yuki a ještě ten... Tamten. Prostě dva blázinci, no. Jeden se záložkou, druhý s nožíkem. A oba dva kapucáři. Ksinýr, jo, ksinýr, no. Kingslayer. No, tak to jsem byl hodně lavý. A zase. Ty vole, tři zápasy, tři prohry, skvělý. Ale tak já si myslím, že jsem to jakoby nezandával tak špatně. Nevyhráli jsme, nevyhráli, ale tak... Taky nebyl úplně marnej. No, když teď mi teda zajmu zezadu, ale tak to je trapák, že jo. Samozřejmě. No ale dobře to je jako sází, no, s těma dvěma záložkama, Jako pěkný, no. Bohužel první místa neolizuju, škoda. Já jsem vlastně daleko tomu, no, ty vole, no. Dobrý blázinci. Jsem 1555, nejvíc bodů, No nicméně, tak tohle by bylo všechno pro tuto ukázku. Jak říkám, do pondělí, nevím do kolika hodin přesně, máte čas si to vyzkoušet také. Takže tak učiňte, jestli chcete, stačí teda mít stažení vlastně jenom to Call of Duty. Kde bylo vlastně Warzone, jo, a i to Modern Warfare 3 a takhle. Ono vás to přímo hodí jakoby do toho, když si to stahujete v jednom. Takže tak, jenom takhle, no a... Napište vy vaše dojmy a takhle, víte, znáte to. Jdeme to zdržovat. Tak čus.